Strana 12 je zde další žlutý rámeček nadepsaný dělení mimo rozsah malé násobilky. Jak na to? Dělence rozložíme na čísla, která lze dělit snadněji a každé z nich zvlášť vydělíme dělitelem. Podíly sečteme. Takže jak to tady máme? 32 děleno dvěma. Já to rozdělím na desetinásobek toho dělitele, to je 20 a ten zbytek, že, takže 32 rozdělím na 20 a 12 a teďka to postupně vydělím těmi dvěmi. 20 děleno dvěma plus 12 děleno dvěma, takže 20 děleno dvěma je 10 plus 12 děleno dvěma 6 rovná se 16. Pojďme se podívat na cvičení 3 a tady to vypočítat. Takže jak vypočítám 38 děleno 20? Rozdělím to na ten desetinásobek. To je 20 děleno dvěma a 38 rozdělím na 20 a 18 děleno dvěma. Tak a teďka, teďka to vydělím. 20 to je desetinásobek děleno dvěma, takže 10 plus 9 rovná se 19. 54 děleno třema. Takže to rozdělím na ten desetinásobek, to je 30 děleno třema, plus to je 54, rozdělíme na 30 a 24 děleno třemi. Takže když je to desetinásobek a 24 děleno třemi, rovná se 8. Výsledek je 18. 85 děleno 5, takže 50 děleno 5, to je ten desetinásobek a 35. Jo? Rozdělíme tak, aby to dávalo dohromady 85. Plus 35 děleno 5. Rovná se 10 plus 7, Rovná se 17. Tak, rozumíme, tak si to vyzkoušejte. Na chvíli si přerušte video a vypočítejte e, úlohy ve, v části B. Tak, vypněte a počítejte. Máme? Takže to zkontrolujeme. Takže 19, 18, 17. Takže jak jsme počítali tady? Rozdělili jsme to na 50 a 30. 50 děleno 5 je 10, 30 děleno 5 je 6. Rozdělili jsme to na 60 a 12. 60 to je 10 děleno 6 a 12 děleno 6, 2. 48, takže rozdělíme na 48. 40 děleno 4, 10, 8 děleno 4, 2. Rozumíme? Tak ještě zkusíme další příklady. Jo, tak pozor, tady to je teda náročnější. Takže rozdělíme to na desetinásobek. Dělitelé, to je 70, do stovky 30 a ještě k tomu 1949. Takže 70 děleno 7 plus 49 děleno 7 rovná se 10 plus 7, 17. Tak a teďka si to zase přerušte a zkuste vypočítat tyhle ty těžší příklady. Tak počítejte Přerušujete teď. Za chvíli bude řešení. Máme spočítáno? Tak se na to podíváme. Tady to jenom smažu. Takže to mám dobře. Tak, jenom si tady vždycky ukážeme, jak jsme to rozdělovali. Takže to je 80 plus 64. 10, 8, 18. 90 plus 63, 10. 7. Tak, ještě musím ukázat, už jste to pochopili, 90 plus 18. Tady jsme rozdělovali na 70 plus 56 a tady jsme rozdělovali na 60 a 54. Tak, ještě to není? Ještě to úplně neumíme? Nevadí. Tak se pustíme do dalších Šesti příkladů, takže zase si to přerušte a já zase za chviličku ukážu všechny výsledky. Takže počítejte teď. Tak, a řešení. Tak a znova ukážu, jak jsme rozdělovali na 70 a 35. Tady jste rozdělovali na 90 a 81. Tady jste rozdělovali na 60 a 48 a postupně jste vydělili. Jo? A tady to bylo lehké. 70 plus 14, 50 plus 45 a tady 30 plus 30 plus 18. Tak, ale jestli jste tohle to měli už dobře, tak si myslím, že už zvládáte dělení mimo rozsah malé násobilky.